napříč českou rockovou scénou. Rock Music. Pořad Rock Music vám přináší první ryze česká rocková televizní hitparáda TV Rock Paráda. rockparada.cz. Ahoj, tady Kusovka a já vás vítám opět po týdnu u poslechu dalšího pokračování pořadu Rock Music, ve kterém se můžete těšit na českou premiéru profilu novýho řadového alba legendárního Kernu. Dále úplně nový pecky od Penzistoru a také od pankáčů ze Strakonic, tedy od skupiny Cela pro Klárku. To je na úvod všechno a teď už mi dovolte, abych tu přivítal mého prvního milého, velmi milého hosta, kterým je Jirka Štěpánek, lídr přerovských Penzistor. Jirko, ahoj. Ahoj, tady dědek Jiřin. Dědek Jiřin, jasně, jasně. Jirko, co je novýho v Penzistoru od tvý poslední návštěvy tady v Rock Music, což je řádově, řekl bych, tak 2 roky zpátky. Vlastně, když jste vydávali debut, že jo? Jste tady jo. Byli. Ano. Takže hlavně nejdůležitější u nás v kapele je to, že jsme loni, vlastně 3 z nás jsme oslavili 50. Tak jsme ten život tak jako zhrnovali. Jasně. A zjistili jsme, že bylo pro co žít a bylo to nádherný a těšíme se do další 50. Ale to byly 3 mejdany do Němoty, že? Jo. Jo, ale, už přece jenom takový ty dary obrovský lahve anebo nahý ženy a tohle vystřídali třeba pánvičky, hrnce, zavařovací hrnce, kuchařky. My už si tak jako, že když jezdíme na kšefty, tak si spíš vaříme, jo. Jo, jasně, takže si užíváte bílej sex. Tak. Jasně. Klobásky, ano. Ledničička pěkně, ano, večer, ano. Bělonka, jasně, rozumím tomu. Je něco ohledně personálí novýho v Penzistoru, nebo drží kapela pevně při sobě? Držíme pevně při sobě. Jako kámoši. My jsme se rozhodli, že budeme spíš letní festivalová kapela, že v zimě budeme buď to spát jako medvědí, anebo psát. A protože letošní zima nebyla až zas tak krutá, takže spíš píšem, než spíme. A tak máme zaděláno na nové album. Tak o tom si to řekneme, protože ty si mi sem dneska přivez parádní 3 nový fláky od Penzistoru a já bych hned teď dal jeden z nich a ten se jmenuje Šmejdi. Pojďme poslouchat svižnou Penzistor dneska poprvé. Thank you.
se za mě touží. To, co jsi měl, náhle ztrácíš a nechtěné na ty spáří. Music. Řekl bych velmi povedená pecka Šmejdi od skupiny Penzistor. Mým hostem je právě teď Jirka Štěpánek, lídr téhletý přerovský partičky. Ahoj. Mám tu další otázku, protože to jsme si tu minule neřekli. Já si to úplně zřetelně pamatuju, že ne. Jak vlastně vzniknul název Penzistor? Ono už to samozřejmě odráží to, že jste loni tří slavili tu padesátku, ale to není úplně jako do hrobu, že? Ne. Jak vzniknul název Penzistor? Na Penzistor přišel náš basista Libor. On tak občas chodí za spůdky, občas někde klopítne a tak se mu to v hlavě rozsvítilo, ale ta inspirace přišla už i na zkouškách, když jsme si říkali, jakým způsobem my můžeme oslovit ty mladé faninky. Když přeci jenom, když se na sebe podíváme do zrcadla, tak by to chtělo několik plastických operací, ale řekli jsme si, nebudeme jim prostě lhát, budeme jim ukazovat pravdu taková, jaká je. No a na základě tady těchto domluv a informací se mu při tom pádu rozbřesklo a přišel Penzistor. Takže díky návštěvě občerstvovny, když to tak řekneme, vznikl nám také krásná legenda. Jak se mám vlastně v posledním roce nebo v posledních dvou letech dařilo koncertně? Já jsem koukal na vaše stránky a myslím si, že to není vůbec žádná ostuda, hele. Jirko. No, my jsme moc rádi, my si to užíváme a náš videoklip první Vepřok nedlo zelo vyhrál v Olomouckém kraji první cenu. A potom jsme hráli s takovými kapelami namátkou Fleret nebo Olympic nebo několik koncertů s Arakainem a Lucí Bílou, kdy jsme si to opravdu užili a myslím, že oni s námi taky. To už je dobrá pozice. Je. No. Co plánujete letos ohledně koncertů? Jsou tam nějaké věci, na které by si nás rád pozval? Takže 22. dubna začínáme sezonu v Přerově na narozeninách Zubru. A další nějaký koncerty? No, v létě třeba máte tam něco jasného? Takhle, tak jako nebo je to rozjednané všechno zatím? Je to jasný, ale v hlavě si to nepamatuju. Já si pamatuju jenom začátek a konec. Mám takový pocit 14. října si pamatuju Bounty Rock Café Olomouc. Jo. To už jste schopný naplnit, že jo? Takovýhle prostor. Jo, určitě. Tak to je krásný. Jdeme dál za vaší muzikou. Další úplná novinka je Čopr Dědek, tak se jmenuje ta pecka. To je vlastně pecka, která se stala i videoklipem a o tom si popovídáme, až si to poslechneme. Tak jdeme na to, Penzistor. Těsně za sebou jízdu léčím každý šrám. Hloupej Honza pičky světem šel, já jedu na mašině za svým snem. Mámu v zádech žádnej cíl a nechci poznat víc, a to starší chodě i když stárne víc. Dnešní noc se mi zjevil pán Bůh, říká hochu, dnes je poslední soud, startuj Čopra, než tě dostanou. Proč mě dálka baví stále láká, to pak ví zubata o tom v nás, nás tu láky v létech mísná. Jízdu léčím každý šrám, hloupej Honza pičky světem šel, já jedu na mašině za svým snem. Spámu v zádech žádnej cíl, chci poznat víc. Jízdu
strašné. Mámu v zádech žádnej cíl a nechci poznat víc, a to stačí, to stačí. Jízdu léčím každý šám, hloupej ho za pěšky světem šel, já jedu na mašině za svým snem. Mámu v zádech žádnej cíl a nechci poznat víc. Nechci poznat víc. Jízdou léčím každej šrám. Spávou v zádech žádnej cíl. Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. Právě nám dozněla pecka s názvem Chopper Dědek od skupiny Penzistor. Mým hostem je ještě stále jejich lídr Jirka Štěpánek. Ahoj. My už jsme si tu řekli, že tahle ta písnička se stala i videoklipem. Vy jste to pojali tradičně, jakož co znám, vaši videotvorbu, tradičně jako krátký film, tak jak jste si užili to natáčení? To asi musel být taky hodně velký mejdan. Byl to taky velký mejdan, vlastně to byl takový jako předčasný dárek k mým padesátinám, kdy mě kluci dali to malý kolečko toho malého Chopra, na kterým já tam jako jezdím. A to musíte vidět, to si najdete na YouTube. No. To si fakt užívám. A mnohdy, než jedu na koncert, protože jezdím i po pódiu, tak než jedu na koncert, tak si tak zkusmo dvakrát, třikrát objedu panelák, abych to dostal do noh. Mm. A ty s ním přijíždíš na pódium? Ne. A to by nebylo špatný, ne? Mít jako takhle jakože kytaru na zádech a přijet co? V tom vašem kostýmu, tyhle, to by bylo asi pekla, ne? No, on má tak celkem maličký kolečka, to bych se našlapal teda na ten stage nahoru, no. No, jasně. Kde ho ještě budeme moci vidět, tenhle ten videoklip? No, určitě v Rock Parádě v Dubnové. Na to se moc těším. Mm-hmm. Tam se i potkáme osobně, tak už se na vás těším, protože minule, co jste byli před 2 lety, tak to bylo velmi milé. Tak, pro nás taky. Tak to bylo úplně super. Jaký jsou plány Penzistoru v letošním roce třeba? Nebudeme to natahovat dál. Můžeme třeba od vás očekávat jako klasické vydání druhé placky? Pracujeme na tom, materiál už na to máme, teď připravujeme další videoklip, jen se rozhodujeme, jestli to bude na ten poslední rok nebo ještě na další písničky, protože se nám zdají všechny tak dost dobrý, že se momentálně nedokážeme rozhodnout pro to téma a hlavně tam jde o ty nápady, aby to byla stejná bomba jako Vepřok Nedlo Zelo a nebo Chopper Dědek. Ty jsi tady jmenoval píseň Poslední krok, tak my si ji tu za chvilku pustíme, protože to je vaše úplně nejnovější superflák, když bych to tak jako, můžu to tak nazvat? Nám se moc líbí. No. Jo, tak ano, tak nejnovější superflák od Penzistoru. Ještě než ho dáme, tak pojď nám říct, kde vás jako kapelu najdeme na netu. www.penzistor.cz překvapuje. Jasně, jasně, a tam jsou odkazy všude dál, sociální sítě. Videa, i CDčko ke stažení, odkazy úplně na všechno. Dobře, já ti moc krát děkuju za milou návštěvu, za super muziku, kterou si mi sem přivez, ať se vám daří a těším se v té TV Rock Parádě v Dubnu. Měj se krásně, ahoj. Rád jsem přijel, ať se vám daří, ahoj. Tak a teď Penzistor a Poslední krok, poslouchejte. Zase zírat hlavou na mě kýváš, jsem snadný cíl ke tvým hrám. Zlomené zdraví, šetiny jsou tady, já se na modlení dám. Jak chvílá myš před hrozníšem, cítím, jak zvíráš, mám být zničen. Už nebudu dál to snášet, kufry zabalím, volný jak tak.
Rock Paráda. První ryze česká rocková televizní hitparáda. Každý měsíc nový díl na televizi Harmonie. Kompletní informace najdete na rockparada.cz. Máme za sebou nejnovější pecky od přerovských Penzistor a teď už tu naproti mě sedí IP Senior a IP Junior ze strakonické partičky Cela pro Klárku. Pánové, i vy vítejte v pořadu Rock Music. Čau, díky za pozvání. Čau, díky. Co bychom si mohli říct o vzniku kapely Cela pro Klárku a taky, jak tenhle ten název vlastně vzniknul? To je asi pro tebe, Seniore, viď? Tak malý ještě nebyl na světě zdaleka, když Cela pro Klárku začala hrát. Psal se rok 1990, revoluce, nádherná doba. Ve Strakonicích už dávno hrál Telex, Kaja Bouša a náš vzor, že jo, všech v té době. No a tak ani my jsme nemohli být pozadu a taky jsme založili kapelu Cela pro Klárku. První koncert na Pocup na Potrbu, Nesmrtelná hospoda v září 1990. No a všichni pankáči v té době měli potkany, který nám lezli pod kabátama, tak můj potkan se jmenoval Klárka, já jsem byl vlastně jeho Cela, já jsem ho věznil. Jasně, tak takhle to vzniklo. Aha, další koncert, který, protože pak jste měli dlouhou pauzu, dlouho nic a další koncert byl až rok 2014, nepletu se, 12. Ne, 14, přesně 14, tak. 14, přesně tak. My jsme hráli asi 2 nebo 3 roky, myslím, v těch 90. Ano. A myslím 29. března 2014 jsme se vrátili ke koncertní činnosti. Co bylo hlavním důvodem k tomu se vrátit ke kapele Cela pro Klárku? To vymysleli kluci, tak asi jo. Tak pojď, Juniore, pojď. No, tak já jsem měl vlastně už předtím kapelu Krvavý koleno se svým bráchou. A hezký název. A vlastně my jsme pak taky nějak stagnovali a chtěli jsme něco novější, něco novýho zkusit a tak jsme řekli tátovi, že zkusíme obnovit kapelu Cela pro Klárku a nakonec to vyšlo, no. Chvíli jsme se s tím plácali, zkoušeli jsme asi 2 bubeníky a nakonec to vyšlo, no. Takže vy jste teďko ve 4členné sestavě, nepletuli se, a z toho je 3členný klan, je to tak. Ty, Seniore, a tví 2 synové, je to tak. Teď. Je to tak, akorát nemáme bubeníka, no. V rodině. Jo, v rodině. Jasně, pojďme poslouchat vaši muziku, dáme si Křupan králem, což je taková svižná záležitost s velmi, řekl bych, na současnou dobu sympatickým textem. Víc to nebudeme rozvádět, že jo, pánové, on si to každý převezme po svém smyslu. Tak. Tak, jdeme na to. Cela pro Klárku dneska poprvé. Čau, Miloši. Ty vole. Dobrým koncem panuje moudrý král. Slyšte o české zemi, kde křupan královal. Pohádkách s dobrým koncem panuje moudrý král. Slyšte o české zemi, kde křupan královal. Jsme málem, králení moudrý král vůbec není králem. Do naší české zemi poddaní se stydí za panovníka, který neváží si lidí. Do naší české zemi pro výsně jsme málem, králení moudrý král vůbec není králem. Oh, wow.
to byla píseň s názvem Křupan králem s věnováním. Mými hosty jsou Ipi senior a Ipi junior, kytara a zpěv kapely Cela pro Klárku, která existuje, vznikla a nadále v současné době hraje hlavně na Strakonicku v jižních Čechách. My si tu hrajeme z CD, který dostalo název Natvrdo. Tak pojďme ho představit, kolik je na něm celkem písniček vlastně? Tak na CDčku je 10 písniček, z toho jsou tam vlastně dvě původní z roku 1990, který jsme, ta ne úplně původní, my jsme přehráli, znova jsme naskoušeli, a 8 vlastně úplně nových, co jsme sami složili, vymysleli. Kdo se u vás podílí nejvíc na muzice? Kdo je nejvíc skladatel muziky, kdo nosí ty noty a kdo potom k tomu dělá ty texty, které jste mi sem přivezli? Tak starý Ipi vlastně skládá úplně všechno. Vy hrajete takovej, řekl bych, hodně čistý, neposkvrněný punk i v době, kdy tu hraje hodně kapel po vzoru například Green Day a dalších takových těch kapel, což vlastně není už asi ani moc muzika, která by se nějakým způsobem s punkem slučovala jako taková. Proč jste zůstali věrný 70kám a 80kám, takovým těm kapelám, když teďko vzpomenu, tak jasně jsou tady Pistole, jsou tady Ramone, jsou tady And The Tones. No tak nejkrásnější na punku je ta syrovost, že jo? Takže my v těch 90kách to byla taková znouzecnost, protože první zkouška, bubeník neměl bicí, ten hrál na umělohmotný škopky, já jsem měl nějakou španělku a měli jsme tam nějaký jeden zesilovač na zkoušce, jako naprostá většina punkových kapel začínala. Ale naopak, že z toho mála, potom většinou ta syrovost prostě čpí a v tom se mi ten punk líbí, no. A jako líp jsme se na to nenaučili, na ten nástroje, tak hrajeme takhle. Ale to stačí. Pojďme poslouchat další pecka, kterou si poslechneme od Cely pro Klárku, se jmenuje Gel. Myslím, že je taky hodně typická, i když ne v tom fofru, v jakým se ty pangárny klasicky hrajou. Koupím si jeden sprchový gel, koupím si jednu štědrou dámu, omiju povrchy našich těl, budem si hrát na tátu a mámu. Koupím si jeden sprchovej gel, koupím si jednu štědrou dámu, omiju povrchy našich těl, budem si hrát na tátu a mámu. V hlavě mi hryže, v hlavě mi vrtá, každý to ví, že pravda je krutá. Nejsem si jistý, jestli jsem čistý. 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 Koupím si všechno, co budu chtít, koupím si všechno, na co si půjčím, stačí podepsat a můžu snít. Luxus mi skáče do náručí. Koupím si jeden teplej flek, koupím si partu vlivnej šmejdů, nohy na stůl do pisku špek, bez lobování se neobejdu. V hlavě mi hryže, v hlavě mi vrtá, každý to ví, že pravda je krutá. Nejsem si jistý, jestli jsem čistý. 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 Koupím si jeden sprchovej gel, koupím si jednu štědrou dámu, omiju povrchy našich těl, budem si hrát na tátu a mámu. Koupím si jeden sprchovej gel, koupím si jednu štědrou dámu, omiju povrchy našich těl, budem si hrát na tátu a mámu. V hlavě mi hryže, v hlavě mi vrtá, každý to ví, že pravda je krutá. Nejsem si jistý, jestli jsem čistý. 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 Rock
Music napříč českou rockovou scénou. Každý čtvrtek od 6 hodin večer zde na rádiu Fine Rock Music. Máme za sebou píseň pod názvem Gel od skupiny Cela pro Klárku. Mými hosty jsou ještě stále Ipi Senior a Ipi Junior z téhletý partičky. Seniore, to je docela radostné hrát takhle se svýma synama takovouhle muziku. Je to super, no, je to skvělý. Dáte si taky třeba jako potom spolu pivo, třeba i víc piv nebo i kořalku? No, to si dáme, právě proto nám nedávno odešel bubeník, protože říkal buď teda, že přestaneme chlastat, anebo že bude s náma hrát, tak jsme chlastat nepřestali, takže máme novýho bubeníka. Takže máš syny jako kamarády? Jo, určitě. Jaký máte plány? Teď jste vydali CDčku na tvrdo, tak jaký jsou plány? Tak už jsme objednali do studia, 3. července jdem dělat další desku, která se bude jmenovat Na tričkách. Jste se zbláznili, ne? Ne. To jsou vlastně skoro 2 roky, no, tak... Vlastně jo, teď tohle to už je vydan přes rok a půl. My už jsme měli vlastně teď mít nahráno, ale tím, že nám právě na podzim odešel bubeník, to už jsem říkal, tak se to samozřejmě trošku zbrzdilo, ale naštěstí jsme našli super náhradu rychle a v červenci na to jdeme. Koukal jsem na YouTube, pátral jsem, váš videoklip Prase a sud je o tom životě. Tak bych to řekl. Jako, když samozřejmě naši posluchači budou mít zájem, tak když si dají do vyhledávače YouTube název kapely Cela pro Klárku a dají si tam Prase a sud, tak je tam, tak jsou tam prostě. Jako. A kde ještě kromě YouTube můžeme tenhle ten videoklip vidět? Nabízeli jste to někam dál? Jako, protože on je tak strašně příjemně lidový, že si myslím, že by mohl být i vítaný jako do programů různých televizí. No, my v tomhle jsme takový trošku nejsme zběhlí, snažíme se starat, ale nejsme až tak zběhlí. Psala mi jedna nějaká televize, která vysílá klipy, ale já jsem zapomněl to jméno, tam to teda je, tam to je v nabídce internetová, potom volně je to na Ulož to ke stažení, samozřejmě na našem Benzone profilu, to je stránky nemáme, jasně. Myslím si, že vlastně je zbytečný, že Benzone profil. Jasně. Tak, no. No a nesmíme zapomenout pozvat naše posluchače v dubnu v TV Rock parádě. Tenhle ten klip bude taky, že jo, nasazený jako novinka do soutěžní desítky, tak tam hlasujte. Já myslím, že by se vám mohl líbit a že by to mohlo projít do dalšího kola, ale co? Budeme rádi, když budou lidi hlasovat a samozřejmě můžou se tím klipem inspirovat a přichází teď jaro, krásný počasí. Ten klip si můžou všichni zahrát. Prase a sud, paráda. Souhlas. Pojďme ještě naše posluchače pozvat na vaše nejbližší koncerty, protože to za to asi taky bude stát, že jo? To bude mazec, normálně živě. Jasně, tak my teď budeme trošku mít hrát, protože bubeník, doufáme, odmaturuje v květnu, tak ho chceme trošku podpořit. Takhle, jasně. Takže teď jsme třeba odehráli 7 koncertů za březen, ale v dubnu hrajeme akorát ve Spáleném Poříčí a v květnu... To je 9. dubna, tuším, ano, ve Spáleném Poříčí. Sobota 9. dubna. 14. května ve fabrice v Budějovicích u Honzy Vozáryho a potom 28. tradiční motomazec, velká záležitost. Ano, ano. Já vám moc krát děkuju za vaši návštěvu. My děkujeme za pozvání. Děkujeme. Velmi rádo se stalo, měl jsem vás tu rád. Přivezli jste mi fajnovou takovou, jak bych to řekl, čupr muziku a těším se na vás zase někde příště, jestli nás ty osudy svedou, tak budu jedině rád. Mějte se moc hezky, ahoj. My taky, díky za pozvání, čau. Díky, čau. No a my si teď od Cely pro Klárku dáme ještě pecku. Pan Chládek padá z nebe. Jo, a tady jsem se chtěl zeptat ještě, pánové, ještě žádný ahoj. Jako, chtěli byste k tady té písničce něco říct, protože ten název se mi zdá být takový, jako, že k něčemu směřuje. Pan Chládek je náš obrovský kamarád, je to takovej v podstatě šéf strakonického letiště a on má koníčka, my na koncertech říkáme trošku úchylnýho, strašně rád padá z nebe, skáče s padákem, je to výborný parašutista a mimochodem budeme spolu dělat 2. ročník letiště festu na strakonickém letišti 6. srpna. Ten festival, bude tam 8 kapel, bude zahajovat právě Pan Chládek s jedním vylosovaným divákem z 1. ročníku, skočí tandemový seskok a jak dopadnou na zem, tak se bouchne do bicích a pojede se 8 hodin rockový muziky. A výborně, pánové. Mějte se krásně, ahoj. Ahoj. Čau. Tak mě teda řekněte,
co to je? Není to hejno ptáků, táhnoucí sa jemných dálek. Je to tělo na padáku, je to pan Chládek. Sebek, nahoře zebek, volá pan Chládek, když padá z nebe. A paní Chládkový z toho jebe, zas čeká na muže, až spadne z nebe. Hodně lidí modlí se za věčnej klid pro sebe. Celý život snaží se dostat se do nebe. Všichni chtějí do nebe, on ale z nebe skáče. Žena je strach i bez sebe, čeká dole a pláče. Sebe, nahoře sebe, volá pan Chládek, když padá z nebe. A paní Chládkový už toho jebe, zas čeká na muže, až spadne z nebe. Přízemní, nláká ho stabilita. Má nároky extrémní, po věcí si lítá. Všichni chtějí do nebe, on ale z nebe skáče. Žena je strachy bez sebe, čeká dole a pláče. Sebe, nahoře sebe, volá pan Chládek, když padá z nebe. A paní Chládkový z toho jebe, zas čeká na muže, a spadne z nebe. Sebe, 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 nahoře sebe, volá pan Chládek, když padá z nebe. A paní Chládkový z toho jebe, zas čeká na muže, a spadne z nebe. Není to hejno ptáků, táhnoucí sa jemných dálek. Je to tělo na padáku, je to pan Chládek. Sebe, nahoře sebe, volá pan Chládek, když padá z nebe. A paní Chládkový z toho jebe, zas čeká na muže, až spadne z nebe. Rock Music. Máme za sebou ryzí punk od skupiny Cela pro Klárku a před námi je česká premiéra novýho alba legendární brněnský partičky Kern, za kterou tu vítám Karla Vodičku Karlose Bubeníka a zakládajícího člena a s ním za mnou přijel jejich úplně nový zpěvák Michal Konečný. Pánové, ahoj. Nazdar. Ahoj. Nový CD je tedy prakticky na světě, tak po kolika letech vlastně vyšla tahle ta nová řadovka? To by tě to vlastně zaskočil. Já mám ten pocit, že, že je to po 15 letech. No ale teď by kecal. Jako. Ale co bylo, Karle, hlavní příčinou toho, že Kern vlastně měl takhle dlouhou pauzu ve vydávání nových věcí? Nových CDček, nových písniček. Tak potřeba podotknout, že my jsme v podstatě tak nějak přerušili standardně činnost v 95. roce, kdy já jsem teda začal jezdit hodně s technikou, jsem měl zraněnou ruku, jsme havarovali, Kronek řídil. A to nechci nic. Tak to nic, víme, nic, no. Nic ve špatném. No a tak pak jsem teda jezdil jenom tohle, Big Beaty a nedělal, vůbec jsem nehrál. Až v roce 2003 tuším vznikl projekt Remember, což byl návrat v původní sestavě v kapeli. No a to bylo z mý hlavy samozřejmě s Kronkem. No tak jsme to dali dokupy, no ale disku jsme nechtěli vydávat. V podstatě jsme si řekli, že se zahrajeme jenom tak rok Remember. Vzpomínková záležitost, no ale pak jsme si řekli, že uděláme nový album, no a to už Jarda odešel z kapely, no tak jsme hledali náhradu. Jarda zpěvák. Jarda zpěvák, ano, jo, Kronek. No takže ono se ho protáhlo prostě na těch 15 let. Jo, takhle. Já jsem byl poměrně hodně v očekávání, když jsem se od tebe dozvěděl, že máte v pultu úplně nový pecky. A byl jsem velmi mile překvapený, když jsi mi to poslal hotový. Tak já bych teď už dále napínal naše posluchače a dal bych jim první pecku z tady toho novýho alba, která dostala název Bang Bang. A já si myslím, že je hodně povedená a hodně našlápnutá. Tak jdeme na to. Kern, úplně nový Kern teďko pro vás. Yeah! No, no!
za to otočí. Sežere nás chaos bláznivej, lidé si budou říkat pravdu do očí. Kdo je fér a kdo chce lhát, rozbijeme každý magistrát, výhody a body ty jen vytočí. Pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. Od mikrofonu vás zdraví Kůsovka. Mými hosty jsou právě teď bubeník Carlos a zpěvák Michal Konečný z brněnský rockový legendy Kern. Jak jsme tu slyšeli, tak je všechno v nejlepším pořádku. Úplně v cajku všechno. Michale, teďko otázka na tebe. Jaká byla tvoje první reakce, když jsi dostal od Kernu angažmá natočit novou desku, vstoupit tam jako lídr? No tak samozřejmě pro mě to bylo velký překvapení a byla to pro mě velká výzva a byla to nabídka, která se neodmítá nastoupit do takovéhle legendy. Když Karel za mnou přišel původně opatrně úplně ze začátku s tím, že točí novou desku a že by potřebovali natočit nějaký vokály, jestli bych se toho ujal. Já jsem si to poslechl a po té první schůzce naší jsem říkal, dobrý, mně se to líbí, určitě to bude výborná věc a spolupracovat na téhle desce bych asi rád, takže jsem to takhle přijal s tím, že budu zpívat vokály. Na druhé schůzce už to vyšlo tak, že to nebudou jenom vokály, že se budou zpívat solový party a že se prostě na té desce budu podílet jako ušlen, jako Kernu. Já si myslím, že Carlos přesně věděl, koho oslavuje, protože si to sedlo jak prdel na hrnec, tohleto. Muzika, která tady je nová, tvůj hlas do ní, no výborný. Líp to snad ani nemohlo dopadnout, pánové, z mýho pohledu tedy. Kde jsi se představil před Kernem? Kde jsi zpíval předtím? Pojďme ještě krátce říct. Tak před Kernem jsem
krátce působil v kapele Regon, s kterou teda ještě pořád vystupují občas. Mm-hmm. To je kapela, kterou prošel svýho času i tady Karel a jeho bratr Tony, takže je to taky taková okolobrněnská záležitost, mm-hmm. kde jsme se sice nepotkali spolu, ale kde jsme se vystřídali. No a dlouhá léta působím v takové zábavové multirevivalové formaci, která si říká Gong a která v regionu vlastně hrává ty klasický zábavový tancovačky, hardrockový pecky, starý klasický hardrock 70. let, na který jsme vyrůstali vlastně. Jo. Takže to jsou asi ty formace, v kterých jsem působil a některých působím ještě dodnes, kromě toho, že teď působím jako zpěvák kapely Kern. Jako hlavní lídr, jasně. Tak, Carlos, jestli jsem to dobře všechno pochopil, tak vlastně impuls k tomu natočit novou desku vzešel u tebe. Je to tak? Vždycky vyšel impuls ode mě. Vždycky. Pojďme si poslechnout další pecku z nový desky. A mám tu připravenou baladu, která dostala název Moje prohry. Má to velmi hezký text, tak poslouchejte. A tahle ta pecka, protože to je balada, tak je spíš pro než pro hof, hof, hof. Kern dneska po druhý. Jdeme na to. Se ptát, nejsem příjemný jak dřív a vrázčitou mám tvář, pryč je víra má a zář. Víš, postel ti dám, pokyn válečný ten znám, plane vášeň má je zlá, vlajka smíření už má. Jen závist, zášť a spřím, o, jak závidím jiným, mou zásluhou není, že se síla má mění, jen příčinou tvojí se déšť s ohněm spojí, že káva vůni má, že je chvíle příznivá. Byl to můj dlouhý pád, proč ještě zůstáváš, proč se tu přistáváš. Aspirin, o, jak závidím jiným, mou zásluhou není, že se síla má mění, jen příčinou tvojí se déšť s ohněm spojí, že káva vůni má, že je chvíle příznivá. Byl to můj dlouhý pád, nevěříš, zkouším hád, proč ještě zůstáváš, přísaháš.
byla pecka z nového CD skupiny Kern, jmenuje se Moje prohry. Se mnou tu jsou ještě stále Carlos a Michal Konečný, nový zpěvák týhletý partičky. A já tu mám další otázku. Jak je to s videoklipem? Bude CD nějaký, nebo mi něco uteklo, nebo už je nějaký někde? A pokud ano, tak kde ho můžeme vidět? Tak videoklip už je na světě. No, paráda. Videoklip byl natočen v prosinci v Babicích u Rosic. Já teď nevím, jestli můžu říct firmou, která nám to točila. A proč bys nemohl? Jsou to šikovní kluci a holky z firmy Print Video, kterým tímto teda moc děkujeme za jejich skvělou práci. A já si myslím, že klip už je k zhlídnutí na YouTube určitě. Na YouTube a že bude zhlídnutí i na některých rokových televizích, přesně tak. Já jenom si přihřeju trošku polivtičku, protože tu máme TV Rock Parádu, kterou taky moderuju, kterou už točím vlastně od roku 2008. Je to 10 českých rokových videoklipů a my se v tomhletom pořadu uvidíme v květnu. Je to tak, Carlosi? Jsme takhle domluven přeci? No, říkal jsi to tak, já myslím, že určitě jo. No, když jsem to řekl, tak to teda jako platí jako 120%, to sepeš. Co bude teď dál? Pojedete s Kernem k novému CDčku turné, nebo co všechno máte připraveno do budoucna? No, my to rozložíme tak do jednoho, my to rozložíme tu práci promotion, takzvaný, jak se říká, do jednoho roku, což znamená, že v létě objedeme asi 30 vystoupení, v podstatě dost velký festivalí a tak dále, prostě kde už chodí více lidí, kde se dá reklama udělat lepší, že? No, potom bychom udělali klubovou scénu, asi podzim jaro 2017, no ale potom v létě opět příští rok uděláme už velké tour, opět velký festivalí, vštětě podzim. Takže to rozjezdíte. Rozjezdíme to křížem, jako, krážem. Jako když jsme byli mladí kluci. Že jo? Jasně, no. Nebudeme hrát 200 vystoupení, jak tehdy. No. Pojďme dál za vaší muzikou a já bych dal nejlepší ženský. Ta se mi zdá být taková taky hodně povedená. Tak jdeme poslouchat nový Kern, že jo. Tak pojďme. Vítě zadními vrátky najdeš a hravě na zemi ráj. Jsi ty odhoď jak zátky. Na dně tě nikdo nepředělá. Vítě ze svého stínu spač kor a planých zahoření. Hlavu plnou všech klínů ti dnes už nikdo nevymění. Dneska ti fóry tak nejdou, nikdo víc už tě nepředělá. Nejlepší ženský už nejsou. Zapadá. Prosím své tělo plné pohybu, kránu mi tak zvláne připadáš. Každý den fóry tak nejdou, každý den vesmír nerozjíváš. Nejlepší ženský už nejsou, ty co nabíli Spartu. Nejlepší ženský už nejsou.
pecka s názvem Nejlepší ženský z nového alba skupiny Kern. Karlosi a Michale, koukám na hodinky, takže se spolu budeme muset už bohužel pomalinku rozloučit, tak si ještě pojďme říct, kde vás naši milí úžasní posluchači rockeristi najdou v současné době na netu. Tak v současné době všechny informace o tom, co je u nás nového, kde budeme hrát, co se děje, je na nových stránkách Kernu, a sice na www.kern-remember.cz, psáno remember, takže tam najdete celý náš plán všech akcí a ostatní informace. Stránky jsou fungonový, ještě některé věci nefungují úplně tak, jak by měly, ale v dohledné době budou. Já vám moc krát děkuju za vaši milou návštěvu, za super muziku, kterou jste mi sem dneska přivezli, a budu se na vás těšit v květnu v TV Rock Parádě a vůbec celkově, když se uvidíme, tak se budu těšit jako blázen. Tak mějte se krásně, ahoj. Taky, Peťo. Ahoj, my se budeme taky těšit. No a vážení posluchači, než se spolu pro dnešek rozloučíme, tak bych vás rád pozval na sledování dubnového dílu TV Rock Parády, ve kterém budou hosté skupiny Harley, Tata Boys, Penzi Store a zpěvák Honza Vitásek. Nový soutěžní klipy budou od kapel Cela pro Klárku a Airbag. Bude to opět jízda, tak si to nenechte ujít. Kompletní informace o týhletý první ryze český rockový televizní hitparádě najdete od 1. dubna, vlastně ten dubnový díl od 1. dubna samozřejmě, na rockparada.cz. Jinak na rockparada.cz jsme online furt, každý měsíc můžete tam slednout aktuální díly. Příště tady v Rock Music budou mými hosty Airbag, Sonic Halo a Homer Street. Tak si to nenechte ujít. Od mixu vám mává, jako vždy Honza dočekal, od mikrofonu se s váma loučí Kusovka a vážené rokeřice, rokeři a popřípadě i rokerčata, už teď se na vás těším zase příště, tak za 167 hodin. Ahoň! Pořad Rock Music vám přináší první ryze česká rocková televizní paráda TV Rock Paráda. rockparada.cz Rock Music napříč českou rockovou scénou. Rock Music.